říkali, že na to prejedeš kolem 55 km za hodinu a má to něco okolo třeba 11-12 metrů. České dráhy v akci, kam. Díky, díky. Jo. Cvarta to jumpoval. Čau lidi, vítám vás u nového videa. Právě jsem v Tanvaldu, kde je spousta skvělých míst na ježdění. Je tady parádní pump track, kameny, spousta trailů a velkých skoků, takže dneska pojezdíme. Jsme tady 7. den, setkal jsem se tady se spoustou kámošů, měli jsme tady takový pojezd na všech možných kolech. Začalo to tady závodama, jeden ze seriálu Mistrovství republiky v bike trialu. To se mi podařilo vyhrát, takže hezký start tohoto týdne. Musím říct, že už jsem docela zničený, ale rozhodl jsem se, že vás vezmu na dnešní projížďku, která bude hodně zajímavá, takže pojďme si to užít. Tak začneme rovnou z hurta, v pozadí už tady mám nachystaný endurko a dáme si tady bobovku. Je to vlastně takový celkem známý trail, myslím, že dřív se tady jeli i nějaký downhillový závody, ale co se tady jezdilo dřív, tak se jezdilo na bobech. Bylo to vlastně zledovatělí, jsou tam obrovský klopenky, jsou tam velký skoky a je z toho vlastně takovej superovej trail, takže ten si teďka ukážeme a pak si ho sjedem. To je jasný důkaz, že nekecám a jezdilo se tady fakt dřív na bobech. Tak bobovka začíná vlastně 4 velkýma skokama, takový lavice jsou to, některý jsou docela fakt hodně velký, jako třeba tady ta předposlední a tady ta poslední, to je vlastně skok takhle do klopenky, před kterou jsme to tady měřili. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Takže jakoby něco okolo 10 metrů. No a hned následuje tady klopenka, která je dost originální, která je betonová ještě po té bobové trati tady. Pak tady navazuje druhá obrovská betonová klopenka. No a pak nám tady navazuje highlight tohoto trailu, což je tady tenhle ten posílák. Takový gapík velký. Kluci říkali, že na to projedeš kolem 55 km za hodinu, když to měli oskoušet, takže fakt jedeš kudlu a má to něco okolo třeba 11-12 metrů. Takže tohle bude trošku hecík, pak je tam dojezd dolů, tak já si myslím, že můžeme jít na to. Let's go! Tak jedem. Jsem zvědav. Tak přede mnou jede kámoš Jirka Fikejs. Tak uvidíme, jak to tady budeme vládat naskákat celý. Yes! Trošku přepál. A jo! Tak to je boží. Už nejdou nás. Klenka. Yes. To jo. Kamery. Jsme tady rozpáli. Mega rychle. Dobrý, kámo. Dobrý to bylo. Tam odhadnout tu rychlost nebylo úplně easy. Tak řidič Deris Benok, Sanka Kofi, brzdař. Dobře jsme to zvládli, jamajský bob. Zaúřadoval tady. Tak vrátili jsme se z bobovky zpátky do kempu a tady mladáci mě vymysleli brutální lineu. Brutální. Takže tady pojedu na endurku nahoru, dolů. Tak bych chtěl udělat takovou stylovou otočku, držet to na zadním, výlíčko nahoru a tady kousek, takový ten manuál po předním kole pozadu a do fejky. Jdeme na to. Přesunuli jsme se tady do lesíka, který je přímo pod kempem a jsou tady 4 traily, jeden je Balancer, Flowrider, Blackwood a tam je Rock'n'Roll.
Jsou to takový mini trailíky, ale o to zábavnější a my si teďka dáme ten Flowrider. Takže Flowrider. Yes. Pouličky jak na pump tracku. Kopenka, krásně vysoká. Manuálek. Kopenka. Tady už hlavice, nejblík. Jo. Písíčku krásný. Tady už máme konec. Hala. Dobrý. Kratěvčký, ale suprový. Takže teďka si dáme ten balancer tady. Manuálek. Vládička na začátek. Rock garden. Jo, tak tohle už je hezký. Tady krásný se šup. Prudkej. Že? Krásně se práší mě do ksichtu. Tak. Tohle je dobrý. Tohle kameny. Jo, tady jsme skočili pěkně. Aha, no tak to jo. Ale, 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 ale. Vyhrajeme. Pěkný to bylo. Tak napadlo nás, že bychom si tady mohli dát ještě takovej mega technický výjezd a porovnat e-bike s Endurkem. Co ty na to, Fiky? Já mrknem na to, je to krásná technika do kopce a bude krásně vidět, jak e-bike, tyjo, jakou má výhodu oproti normálnímu kolu. Jsem zvědav na tvou mašinu elektrickou. Tak tohle... Jak mám tohle vyjet jako? Jak víno. Jak víno, pěkně ale, pěkně, mega solidní jízda. Poprvý. Samozřejmě to je mega prudký a bude to zkreslovat, ale pěkně jsi to dal, kámo. Skotská šestidenní. Tak mám tam lehký převod. Jiná challenge. A uvidíme. Yes. Pojď, pojď, pojď. Pojď, pojď. Čas, čas, čas. Yes. Ale dal jsem, super. Já mám taky radost normálně. Jo. Lepší než přes cestáky. Ale hustě na tom e-bike, jak si jel, jako to mělo flow. Fakt to není jednoduchý. Já ani jednou teda kole tady. Ani na elektro, ani na endurku. Každopádně ty pásky tady jsou tady ještě od závodu, který jsme měli minulý týden. A měli jsme tady vlastně mistrovství republiky. Takže se to musí tady poklidit ještě, než pojedeme domů. Tak přesunuli jsme se na pump track, který stavili Dirty Parks. Je to fakt jeden z top pump tracků v Česku. Mega zábavný, tak jsem si říkal, že bychom tam i mohli dát obrovský vláček tady se všema klukama. Takže jdeme to projet tady. Tak jdem, tak jdem. Český dráhy v akci, kam. Jo, boží, díky, ten pamperek je fakt super, kámo, díky, tak jo, dali jsme tady brutální vláček, pamperek je to tady boží, určitě si semka někdy zajďte do Tanvaldské kotliny tady, je tady super camp, super pamperek, super traily, spousta míst na ježdění, takže si to tady určitě na kole užijete. Tak Indro, já bych chtěl tady vidět trik od tebe. Co tady uděláš? Jak se to jmenuje ten trik? No food. No food? Jo. To seš dobrý, tak to chci vidět. Pojď na to. Ještě mě dej tady pěst. Drž. A dávej. Tak pojď, dávej. Jo, tak to bylo boží. Hustý.
Tak máme tady takovýhle mírný kopeček dolů a zhruba dva dny zpátky jsem se naučil nový trik. Fakey nose manual a v tom Kenken. Tak uvidíme, jestli se mi to povede na první pokus nebo na 150. Jdeme na to. Novinka. Novinka. Nakonec videa jsme si vymysleli takovou srandu. Uvidíme, jak to dopadne. Svarta to jumpoval. Svarta, dělej. Dobrý to bylo. Docela jako jsem si zadřel zadkem trošku o gumu, ale super, kámo, dobře jsi to vymyslel, dík moc. Tak myslím, že jsme to zakončili suprově, tady ten týden ježdění dropíkem z chatky a musím říct, že jsem se tady mega užil ze spoustou kamošů, který jsem dlouho neviděl, tak jsme tady jezdili celý týden na všech různých kolech. Taky díky moc Jirkovi Fikejzovi za kamerou, s kterým jsme dneska taky pojezdili tady traily a bylo to super, doufám, že vás to bavilo. Zajďte si sem, je to tady na kola boží, na jakýkoliv kolo a vidíme se zase příště u dalšího videa a nezapomeňte tam dát odběr, koment, like a tady ty všechny volovinky. Čau a užívejte prázdnin.